Ahoj, vítám vás u další muzejní tvořivé dílny. Dneska jsem si pro vás připravila výrobu bylinkové soli. Na výrobu budete potřebovat hrubozrnnou sůl, různé druhy bylinek, vonné olejíčky, misku, lžíci a průhledný sáček. Věřím, že se vám bylinková sůl povedla a zpříjemní vám vaše chvíle strávené při koupání. A já se budu těšit u další muzejní tvořivé dílny. Mějte se hezky. Ahoj!